Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Bláznivou komedii o nelehkém vyšetřování údajného znásilnění. Filmovou adaptaci satirických povídek Petra Karvaše. Nebo drama dvou žen s naprosto stejným osudem. Svatba jako řemen, Čert nespí a o něčem jiném. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.